Už to budou skoro 2 měsíce, co jsem chtěl natočit SpongeBob mapu v Minecraftu. Jenže furt jsem to neustále oddaloval, že jsem si říkal, že na to nemám čas, tak to udělám třeba za týden. No a takhle jsem si to říkal každý týden, každý týden, každý týden, až jsou z toho skoro 2 měsíce. No tak konečně se jdeme do toho vrhnout. Vydejte lidi u nového videjka, dneska tady máme další videjko z Minecraftu po delší době a dneska si zahrajeme speciální mapu, která má SpongeBob tematiku. V této hře nevím, jestli budeme hrát přímo za SpongeBoba, ale budeme tady mít pořádně šílený spongebobovský dobrodružství. A já se to mega těším, protože už za náma můžete vidět tohohle krásného kapitána a kámo, tohle to bude jízda. Obzvlášť se na to těším, protože snad za měsíc nebo za měsíc a půl by měla vycházet úplně plnohodnotná spongebobovská hra, kterou určitě na 100% budu zase natáčet na mém druhém kanále, takže určitě si tam potom mrkněte. Tak či tak, ale pokud se vám toto video bude líbit a chtěli byste pokračování z této mapy, tak na 100% hoďte like. Sice jo, Minecraft v poslední dobou už skoro vůbec netočím, ale tak či tak byste mi dali vědět, jestli chcete další pokračování z této mapy nebo ne. No a já se podle toho potom zařídím a natočím další videjko z této mapy co nejdřív. Mrkněte se zároveň na můj Instagram, který máte teďko tady pode mnou, a určitě se mrkněte i na můj merch, který máte dole popisku videjka. No já to nebudu zdržovat, jdem se toto instantně vrhnout, tady si už dokonce všimnu, že tady máme dokonce i nějaký možnosti, jak si upravovat zvuk, teda koukám, že takhle to má být asi nejspíš jako normálně primárně. No a tady do tohohle prý máme fláknout, aby jsme s tím mohli teda nějak interagovat, takže jdem na to. Ajaj, Captain, jasně, nic víc nám teď neukázalo a já pak trošičku čekám, že jako, co jako teďko, mám do toho fláknout jako vy... OK, takhle. Kámo, ne, ta hudba, vážně, kámo, tak to je top, to je top. Ježiš, tam už je SpongeBob přede mnou, oh nice. Ježiš, ten SpongeBob jak tady tancuje, jak si se měl legraci. A ještě ta hudba v pozadí, prostě že máte toho SpongeBoba, tu SpongeBobovskou tématiku. Kámo, to je top. To je top, to je top. Já mám úplně totálně teďko chuť si mají pustit SpongeBoba. Takže jak bych k tomu SpongeBobu samozřejmě přijde, jdu se s ním teda pokecat a jo, co se tady teda děje? Jo, já jsem teďko se s ním pokecal a on mi říkal, že prý, jestli chci mu pomoct s tím, aby teda všichni v zátiší bikin měli ten jejich nejlepší den ever. No dobře, tak jsem mu řekl, že teda OK, já mu teda s tím pomůžu a počkej, tady mám dokonce i mapu, na který uvidíme jakoby v podstatě, kde asi ty lidi, nebo ty další prostě, který mám jakoby pomoct, kde se vlastně jakoby nacházejí. Koukám, že v tuto chvíli se teda nacházíme, počkej, on jde za mnou ten SpongeBob? To si sami děláš legraci, on mi nejbude nahánět, cože? Takže vlastně my se SpongeBobem budeme chodit ke každému právě v tom zátěžší bikin a vlastně budeme mu vlastně dělat nějaký, jak to říct, vždycky co si bude přát, tak tomu vlastně splníme. A zároveň máme taky i síčku, se kterou můžeme chytat medúzy, počkej, ale tamhle máme nějakou medúzu, můžu chytit? Fakt, že můžu? A mám se někoce i achievement, to si se mi děláš legraci. Ježíš Maria, tak to je topovka tohleto, kámo, to je splněný sen, prostě máte Minecraft, zároveň i se SpongeBobem, to prostě, kdo by to nechtěl? No dobře, takže teďko máme teda tu síť, právě jak za mnou běží, to bylo divný. Máme právě síť s tou jellyfishkou, s tou medúzou, tak já jen teďko teda zajdu teda za Sepiákem, pojďme pomoct Sepiáku, já to jsem mega zvědavej. Čau Sepiáku, co po mně chceš? Já jsem se mě teďko ptá, prej, jestli teda umím hrát na nějaký hudební nástroj. Dobře, dáme, že ano, že umíme, a teď jsem skvěle zvědavý, co teda mi jako dál řekne. Chce po mně, abych mu prej vycraftil nějaký hudební nástroj a prej, že má jakoby u sebe doma právě nějaký jako součástky, ze kterých se to dá nějak jakoby vycraftit. Ale není problém, let's go, jdeme se do toho vrhnout a mi to teda podle mě teďko portne k němu domů, jasně, jsme u něj doma. Že já se divím, že teda jako se nediví, že tady je i SpongeBob, jako to se to trošku jako fakt divím, no ale nevadí. My jdeme teda hledat nějaký ty jeho nástroje. Koukám, hele, počkej, tohle vypadá jako, že by to měla být asi nejspíš kytara. Woodbody, stick a metal plate. Dobře, z toho opravdu podle mě bude nejspíš kytara. Ale co tady máme dále? Tady máme, ano, woodbody zase, mouthpiece, bell. Z toho by mohl být klarinet, ne? Ty krásy jakých věcí, co tady teda jako budeme sbírat, hlavně jestli to teda dáme všechno dohromady, no to bude docela zajímavý. Na to jsem mega zvědavý. Ještě můžeme mít teda dolů. Tady najdu nějaký něco. Dobrý den, to takhle vypadá u Patrika, bože, jsem dement. U Sepi jaká doma, jo. To jako vypadá to tady velmi zajímavý, hele, majonéza! Oh yes, tu si vezmem. OK, tady máme metal plate, mouthpiece, bell a stringy. Jasně, takže bychom už teoreticky mohli postavit nějakou tu kytáru, možná, já teda v to doufám. Pojďme se na to mrknout. Máme tady teda krafták, ve kterém teda asi nejspíš uvidíme. Jo, ale tady jsou přímo ty nástroje, které máme udělat. Máme tady teda kytaru, jasně, tu máme hotovou. Máme tady teda trumpetu, ano, taky paráda. A potřebujeme teda ještě teda drums a potřebujeme ještě klarinet. Ale můžeš mi takhle říct, jak to mám udělat, když teda jako by metal plate už
nemám a jo, jenom jediný metal plate nemám, to a je. Dobře, počkej, tak já ti tam dám nějaký jeden instrument, od ICO, tak have you found instrument? Jo, našel. Dobře, tak já teda už se s ním prej někam jako portuju, jo, takže jako já teda mám teda samozřejmě nějaký jako nástroj hudební, mám tady teda samozřejmě kytaru, ukaž, jak vypadá. Oho, počkej, to vypadá spíš jako housle, ne? A potom tady mám teda tu trumpetu, jo, takže teda máme teda dva hudební nástroje a kámo, já jsem prostě v zátiší bikin a tady ty ryby, jak tady chodějí, co to je, to je fakt tak divný. Co teda po mě teďko sepia, která chce, já teďko nevím, co teda mám udělat, let's start playing and get warm up, jo, počkej, takže já mám teda začít hrát, jo, mi chci říct. To si děláš legraci, ne? Jo, počkej, já mám teda jakoby si, jak to říct, jakoby mám potěšit 10 lidí právě, jakoby, abych teda získal jako, jak to říct, jako jeho nadšení. Počkej, pojďme si vzít teda kytaru a pojďme třeba tady chtěl těm dvou ženskám, no, tý ženský, jak tomu chlapovi. A skválně. To je tak divný. Lidi, to je tak divný. To je tak divný. Dobře, 10 lidí teda musíme tady nějak prostě obšťastnit, musíme jim zlepšit den a tím, že jim zlepšíme den, tak prostě se pěk bude natěšený, jo. Velmi zajímavý koncept, co si budem. Jo, já teďko koukám dokonce i teda SpongeBob tady hraje na tu kytaru, což je docela zajímavý. Takže já mám kytaru, Sepiak má teda klarinet, SpongeBob má kytaru a pak teda nevím, co tam teda bylo za poslední věc, ale to bychom zjistili asi ještě tak potom. No, prostě ještě tam byl jeden, jo, počkej, to byl vlastně bubínek, co si vlastně tak pamatuju. Takže jo, docela zajímavý, že takhle prostě každý má svůj vlastní nástroj. Teďko mám sice a kytaru taky, takže no, to vůbec nevadí, že jo. Ale poslední týpek, kterýmu teda musíme teď nějak teda jako zahrát a máme to teda hotový. Takže jo, Sepiak bude teda natěšený asi. Počkej, ne, on teda teďko toho byla rozcvička. A v tuto chvíli teda prý půjdeme na nějaký koncert jeho Sepiaka a prý mu budeme asi i pomáhat. A vlastně budeme tady teďko obšťastňovat kompletně všechny lidi a to bude hodně zajímavý. Prostě budeme hrát lidem, jo, tady prostě v zátiší bikin. Ježíš, kámo, tak to bude trapas. Dobře, jdem se to instantně vrhnout. Nebo mi řekni, prosím tě, co mám tady sakra dělat. Já teďko fakt jako nevím. Sepiaku, co chceš po mně? Co tady mám teďko dělat? This is it, let's go to the stage and play the best concert. No jasně, ale já bych rád, ale nic se neděje. Jsem tu a hraju s trumpetou, nic se neděje. A najednou se spustil koncert. Ježiši Kriste, kámo, to je tak top. To je tak top mapa, kámo, já jsem tak úplně totálně nahypovaný, protože, sorry, já mám hrozně rád SpongeBoba a kdo by sakra neměl, reálně, kdo by sakra neměl rád SpongeBoba, když má tak kacté na hele. Počkej, to je jeho táta, ne? Pokud se nemýlim. To je top, prostě, to je fakt parádní, nice. Všichni mu tleskají, takže nádhera, ale teda já se spíš divím tomu, že 3 in evening seconds later, okej. Okay. Já se spíš divím tomu, že všichni jsou úplně totálně z toho nadšený, jak on tam prostě jako hrál, protože vždycky to bylo o tom, že Sepiaku, přestaň hrát, je to otravné, takže jo, proto se spíš divím. Dobře, ale máme tady teda dokonce i klarinet, který já si asi nejspíš můžu vzít. You received squeezed clarinet, you can use it to defend the Krusty Krab. Cože? Wait, takže já jsem získal toho klarinet, který potom následně můžeme použít na obranu Krusty Kraba? Prostě křupavého kraba, rozumíme si, ale jako nechápu, jako proč sakra mám využít klarinet na to, abych bránil křupavý krab. Křupavýho kraba, no, prostě jsem myslel. Já fakt to jako nechápu proč. Ale to asi uvidíme, jako když tak budou budoucna, jsme teda získali jsme klarinet, já jsem spokojený. Takže, to bychom teda měli. Máme tady teda před sebou teď komtátko Patrika. Čau, Páťo. A kámo, jak se to otevřelo, tak tady máme prostě ten jeho barák z toho písku. To je top. Můžu zvají otevřít i tu. Ne, co si myslím, že si nemůžu pustit třeba jako televizi, ale bohužel to nefunguje. Kámo, počkej, co se tady, když poodejdeme? Má se zase zavřít. To je top, kámo. To je taková topovka. No dobře, ale pojďme za Páťou. Čau, Páťo. Já si jdu s tebou teďko pokecat a zjistit, co teda po mně chceš ty. OK, on mi teda teďko říká, že prý v nějakým zábavním parku je nějaká nová horská dráha, na který si chce prý prostě to projet, jo, ale prostě asi se bojí, jako tam je sám. No nicméně, my mu teda samozřejmě pomůžeme. Půjdeme na horskou dráhu s ním, jo. Tak jsem mega zvědavý, jaký to bude. A very boring walk later. Již má tyhle ty time scény. Ty jsou tak skvělý, že to jsem tady taky dali, protože bez nich to by to bylo fakt jako dost napr.
super. Dobře, máme teďko teda najít Patrika právě někde u té horské dráhy, teda se SpongeBobem. To bude docela zajímavý. Kámo, tady máme dokonce i nový ty ryby, kámo, jak tady chodí prostě ta obří ryba. Co to je? To je taková topovka. Dobře, kde je teda ta horská dráha? Můžete mi to říct? To je Fiery Fist of Pain, to není voda, on mi říkal o nějaký jiný. Ještě tady je ta bublina, tady je ten pan bubliňák, kam to si vyděláš legraci, že ho jsem taky dali. Bubble Buddy, nice. Tady je Bumper Cars, jasně, to jsou taky ty klasický autíčka. Ježiši, vy tady to pak musíte v tom jezdit. Tamhle je horský kolo, jasný, to je taková ta klasika. Horský kolo jsem řekl? Prostě ruský kolo, bože můj, už jsem fakt dement. Tady je nějaký mitten, což znamená, jako kdyby to byla jen nějaká tahleta, jako takovýhle vozejček, se kterým jezdíte prostě do kolečka, to je fakt trapárna, teda jak pro děti, no. No počkej, tak teda jediná horská dráha je teda tam vzadu a to teda je asi nejspíš tady tohleta, o který jsme teda jako na to koukali. Jo, vidím, už tady je Patrik, už tady nás čeká. Construction worker, o což já tu horskou dráhu budu muset nějak dodělat, nějaký budu muset asi jako dostavit, protože mám takový blbý dojem, že asi je nejspíš rozestavěná. Páťo, co se tady děje? Řekni mi to. No jasně, říkáme, že prý mám si pokecat právě s tím construction workerem, že mi řekne víc informací, takže pojďme teda se s ním pokecat. Jasně, no, takže máme teda dostavit horskou dráhu a prostě je rozestavená. Jako kámo, co to je? Prostě jak to, že jsme sem přišli a je to teprve rozestavený, já to fakt nechápu. No, tak či tak, my to dostavíme, není žádný problém, my jsme nejlepší stavitelé ever, jako no, já samozřejmě jsem, že to vy všichni o mě víte. No a tak jsem mega zvědavej, jaký to bude tady tohoto dostavování horský dráhy. Dobře, kde mám vzít nějaký věci, se kterými to tady nějak dostavíme? Musíme teda dodělat nějakých 5 support bodů, který vlastně tu horskou dráhu nějak teda jako držej. Takže hele, mám tady inženýra číslo 2, ale já potřebuji dřív inženýra číslo 1. Kde je? Tamhle, inženýr číslo 1, takže vezmeme to právě od té jedničky až po tu pětku. Takže čau kámo, connect the support 15 blocks higher. OK, takže mám teda někde sebrat nějaký body, nebo si tyhle ty věci. Já si tady mám steel bloky a tyhle ty věcičky. Vážně to prostě i ten SpongeBob s tím Patrikem prostě držej. Počkej, můžu se s nima pokecat. Oni mi ty věci dají taky. Ježíš, to je top. Kámo, já prostě zírám. Ta hra mě opravdu jenom překvapuje. To je topovka. Prostě jak mi to ještě takhle jako přidali. To je skvělý. No a pomocí tohohle my se teda samozřejmě můžeme dostat teda nahoru. Prostě taková ta klasika, my máme tady takovýhle tohoto lešení. No a jak to tady mám podepřít, kámo? Já nevím, jak to mám jako bejt? Já fakt nevím, jak to mám jako postavit. Tam je největší problém. Jakože, jestli to má být v tom stylu jako ty ostatní, tak bych to asi možná chápal. No, že jak to je ostatní, prostě jasně, už to asi možná vidím. Takže ten steel block má být někde teda tady v těch vejškách, wait, musím to nějak tady teda jako pořešit. Takže takhle jako má to mám prostě jako zastavět, jasně. Takhle i ze spoda hezky postaveno, mám to teda takhle pořešené, no ale co dál? Pan Bob zase našel nějaký nový věci, tady i Patrik dokonce našel nějaký věci nastavení, takže děkuju moc. Já nevím, já jsem to tam takhle zastavil, ale ještě 15 blocks higher. Kámo, já fakt nevím, jak to mám dostavit, můžete mi to vysvětlit? Jako asi mám prostě postavit nějaký pilár, jako já to jinak jako asi nevidím, takže prostě já tady prostě vystavím nějaký jako bloky, aby se neřeklo. A jako asi, když to bude teda nějak jako rádě stát, tak budu jako asi spokojený. Já jako nevím, co si mám pod tím nic jako jinýho překvapit, no. Dobrá, představit boha. Nějaký ten pilar jsem tam hodil, pane. OK, let me so. Dobře, tak ještě ne, no. Takže dalších 10 bloků, jo, ještě prej potřebuje vystavit. Dobře, jdu na to. A nějak jsem to tam teda jako dostavil, jako tak, aby to možná mohlo už držet, ne, pane inženýre, schválně. Yes, máme to, nevím jako jak jsem to teda dostavil, prostě jsem tam na féra prostě naházel nějaký bloky a prostě to stačí, tak jenom jsem zvědavý, jestli to podou se mnou teda jako nespadne, doufám v to. Ale tady mám rovnou inženýra číslo 3, když už jsem teda u toho, tak já to teda rovnou tady teda nějak jako udělám, takže dejte mi minutku a takhle tady teda to tentokrát udělám tímhletím stylem a jako doufám, že to bude jako držet, protože jestli ne, tak jsme pěkně v řiti. Ale mám to takhle nějak jako postavený, já jsem teďko mega zvědavý, jestli to bude stačit, takže pane inženýre, stačí to takhle, takhle by to možná, jo, ale takhle to fakt stačí, takže může to být opravdu jako na té jedné straně, takže ještě tady máme inženýra číslo 2, mrknem na to. Inženýr číslo 2, jasně, dobrý den, no jasně, to teda je jako úplně to samé, jako to bylo předtím, jako tady, co jsme jako v tuto chvíli teda jako měli, takže mně stačí opravdu to takhle jen teda nějak jakoby spojit, udělat nějakou prostě takhle jako věc, která to takhle bude nějak jako držet a nemusím se s tím tady nějak jako prostě štvát, nějak to takhle bude stát, bude to stačit. Ale mám to, inženýre, stačí ti to, co? Já myslím si, že by to takhle mělo stačit, ne? Tak parádička, máme to taky vyřešený. No a už se dostane
dostaneme teda aktiva samozřejmě jenom k těm posledním dvou, který jsou teda tady. Toto je docela teda jako vysoko, takže já budu muset asi trošičku jako vyskákat nahoru, ale tentokrát to možná vidím právě nad touhle těma steel beamama. Já jsem myslel, že to jsou bloky, ale to jsou nějaký beamy, nějakýhle prostě věcičky. No a jo, nějak to teda dám dohromady. Postavený bych to teda preměl, takže jsem celkem docela dozvědavý, jestli to takhle taky stačí, ale vidíte to, to by mělo prostě udržet úplně na pohodu. Jasný, že jo. Takže už uděláme jenom po poslední a to už by mělo být teda snad být v pohodě a pak bychom si teda mohli snad svést na tom, já v to teda doufám. A jestli se nesvezu, jestli jenom máme na féra řeknou, že pane, ne, vy tam nepojedete, pojede jenom Patrik, nebo to bude jenom Kasera. Tak já se naštu, já se chci svést na horský dráze. Skvělý, máme to postavený, pane, máte to vyřešené a tím pádem by ta celá horská dráha měla být vyřešená. Takže, parádička, no ne. Kámo, fakt do Kascera, děláte si ze mě legraci, já se chci fakt svést na horský dráze, vypadá fakt jako parádně, ne. Fakt, že můžu jet, jdem se projet. Ježíš, tak to bude topovka, kámo, pojdem se projet na horský dráze. Počkej, já jsem šel asi špatným směrem, že? Easy peasy, už jsem tady, dobrý den, hele, pravým tlačítkem a jedem spolu. Ježíš, to je top, fakt, že má nás takhle veme všechny najednou. Ježíš, má tak, to je parádička, jej. Kámo, že prostě rocková hudba u toho, to je fakt parádička. Vy víte moc dobře, já mám prostě rád prostě horský dráhy. Takže jo, i když je to v Minecraftu, tak prostě, mně se to prostě líbí, jako, neříkejte, že vám ne, jo, kdybyste měli možnost, tak na 100% by se vám to líbilo taky. Ale vtipný, že jdeme furt neustále jako stejnou rychlostí, jak je to prostě v tom Minecraftu, a že tam nejsou žádný mody, tak to prostě nejde udělat, aby to prostě stejeli hrozně rychle, což je strašná škoda. Kámo, teďko bude pořádnej sešup, ne? Ne, já si myslím, že bude pořádnej sešup a opravdu nic, no. To by tady opravdu museli být nějaký mody, aby tady byly i loopingy a takhle a to bohužel nejde udělat, no, jako má, bez toho, bez modu to neuděláte, no. Ale ráno jak na teďko koukám, tak kdybych jsme fakt jako v realitě měli takovouhle horskou dráhu, tak bych se na ní celkem docela dost rád jako projel, protože je fakt dlouhá, velká a to já mám rád. No poslední dva sešupy, nebo tak nějak plus minus by to tady teda jako mělo být, takže to je jeden, tady máme druhý. A pak tam je nějaký ještě miniaturní nakonec a jo, to je vlastně reálně všechno, co z této horské dráhy vlastně jako uvidíme, protože jsme úplně totálně na konci a udělali jsme Patrikovi radost, takže to je to nejdůležitější, že jo. Paťo, nazdar, tady prosím tě si s tím pokecám, you're welcome, ano, doufám, že seš rád. No a to je vlastně všechno, co asi dneska budeme dělat, protože splnili jsme teda dva nějaký teda ty dvě akce a máme tady teda ještě další tři. Ne, čtyři, jsem demen. Což to bychom mohli udělat na následujících dalších dvou dílech. Já jsem mega docela zvědavý, jaký to potom bude, jestli se nám třeba vedeme k tomu nějaký další ještě akce, protože doufám, že jo. Přece jenom, prostě, bylo by to super, kdybych tady byl daleko víc. Pátěho, dostal jsem akorát od tebe něco, nějaký bonus nebo ne? No, vypadá to, že asi ne, no, to je skvělý. Takže Patriku, ty zmetku, ty mi za to jako nic nedáš, že jsem ti splnil jako sen, jo? To je zmetek, ty kráso. Patrik Sobec hrozdej, co to je? No nic, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, ty like, jestli chcete další pokračování, tak mi to napište do komentářů a my se uvidíme ještě tak někdy příště u dalšího videjka. Tak zatím, čus.